Když lidé mluví o dětských svatbách, většinou nemluví o USA. Pro některé je jednoduše nepředstavitelné, že by se něco podobného dělo zrovna tady. Není to tak úplně pravda. Možná tu nejsou přímo běžné, nicméně děje se to. Vlastně jen 10 ze států USA má zákon, který je přímo zakazuje. A víte co? Nevyrůstala jsem ani v jednom z nich. Vlastně jsem vyrůstala uvnitř kultu. Naši vůdci velmi zdůrazňovali myšlenku panenských nevěst ve spojení s mužností. Jako dítěti mi bylo do hlavy vkloukáno, že jen mladá žena stělesňuje pro toto vhodné vlastnosti. Mladá žena tu neznamená 22 let, nebo snad 18, ačkoliv by to dávalo smysl, že? Mé manželství bylo dohodnuto, když mi bylo 14. Svým způsobem jsem měla štěstí. Víte, v našem kultu se stala každá dívka manželství schopnou ve chvíli své první periody. Mé sestře bylo tehdy například 9. Dodnes si vzpomínám na ten křik z koupelny, když se jí to stalo poprvé. Naše matka nám o čemkoliv, co se týkalo našich těl, nikdy nic neřekla. Má sestra byla tehdy při pohledu na všechnu tu krev přesvědčena, že zemře. Možná to tak skutečně bylo, protože několik měsíců na to jí provdali. Jejímu manželovi bylo kolem 25. Od té chvíle až do svatby proplakala každou noc. Už jsem jich nikdy neviděla. Ode dne mých 9. narozenin jsem žila v obavě, že skončím podobně jako moje sestra. Vroucně jsem se modlila k našemu Bohu, abych nikdy nedospěla. Chvíle to vypadalo, že byly mé modlitby vyslyšeny, protože přešel celý rok a stále se nic nedělo. Mé rodiče to popravdě zneklidňovalo. Když mi bylo 12, můj otec každou noc kontroloval mé spodní prádlo, aby se ujistil, že před ním nic neskrývám. Vše se změnilo asi půl roku po mých 14. narozeninách. Přišlo to během noci a já potřísnila svou přikrývku. Nešlo to zamlčet. Mým rodičům se ulevilo. Já byla vyděšená. Vlastně jsem se při pohledu na všechnu tu krev, kterou už mé modlitby nedokázaly zastavit, pozvracela. Muži, kterého mi vybrali, bylo 43. Dovedete si to představit? Dovedete si představit, že vás vlastní rodiče fakticky darují někomu takovému? I když jsem celý život věděla, že se to jednou stane, bolelo to. Můj nastávající se sňatkem patrně spěchal, protože jsme se brali aj ne měsíc poté. Detaily obřadu, naší první schůzky či naší posvatební cesty do nového domova vás nebudu obtěžovat. Nicméně do auta mě museli nacpat násilím. Kopala jsem a křičela. Všechno změnil ten balkon. Když jsme dorazili domů, zavedl mě můj muž do hlavní ložnice, kde mě, díky Bohu, nechal po několik hodin o samotě. Řekl mi, že by moc rád využil svého manželského práva. Asi je vám jasné, o čem mluvil. Nicméně musí ještě vyřídit nějaké obchodní záležitosti. Než odešel a zamknul mě tu, dodal ještě, abych si oblékla spodní prádlo, které mi zanechal na posteli. Chvíli jsem na ten kus látky koukala a pak jim rozhodně mrštěla na podlahu a šla se porozhlédnout z balkonu, který jsem objevila za jakýmsi závěsem. Mí rodiče jsou jistě pyšní, že mě provdali za někoho tak bohatého. Byla chladná noc. Slabě sněžilo. Chvíli jsem uvažovala nad tím, že bych skočila dolů, ale strach zvítězil. Obávala jsem se, že existuje malá šance, že bych ten pád přežila a nechtěla ani pomyslet na to, co by pak mohlo následovat. Rozhodla jsem se vrátit dovnitř. Byla jsem již na půli cesty zpět, když jsem za sebou uslyšela jakýsi zvuk. Otočila jsem se. Vlastně mě to vůbec nevyděsilo, spíš jsem byla zvědavá. Přede mnou se cosi krčilo. Vypadalo to jako nějaké číhající zvíře. Ruce, kterými se to opíralo o podlahu, byly tak dlouhé, že se zdálo, že by na mě přes celý balkon dosáhly. Na konci je zdobily na první pohled velmi ostré drápy. Stejně ostrých pařátů jsem si pak všimla i na nohách. Bylo to strašně vyzáblé. Natolik, že mě napadlo, jak je vůbec možné, že už se to dávno nerozpadlo na kusy. S každým závanem větru se to mírně zakymácelo. Kůže na obličeji toho stvoření byla vyschlá a vrásčitá. Vlastně spíš připomínalo nějakou mumii.
Ústa té věci byla jen jakási změť masa napínající se pokaždé, když se to usmálo. Nad tím vším čněly dvě jasně bílé oči, velké jako baseballové míčky. Jen tak to na mě mlčky zíralo a já to opětovala. Na hrdle toho čehosi byla malá štěrbina, pulzující s každým jeho nádechem. Přemýšlela jsem, k čemu asi slouží. Náhle to roztáhlo svou tlamu, jako by mi to chtělo dát dostatek času na to, abych mohla spočítat všechny ty ostré zuby, které se v ní skrývaly. Pak to naklonilo hlavu na stranu a zeptalo se. Proč pláčeš? To překvapení bylo tak velké, že jsem se ani nevšimla, že znovu pláču. Protože mě mý rodiče provdali za někoho, koho nechci. A já se bojím. Chci domů. Na konci té poslední věty se mi zlomil hlas. Vlastně ani nevím, jestli jsem potom všem chtěla zrovna domů. Co jsem ale věděla jistě, bylo, že tady být nechci. V neznámém domě, s neznámým mužem, s velmi jasnými úmysly. To stvoření to očividně překvapilo, protože několikrát rychle zamrkalo. Manželství? Že jsi ještě dítě? Jak je to vůbec možné? Ponořila jsem svou tvář hluboko do dlaní a ještě silněji se rozplakala. Slyšet to takhle nahlas činilo celou tu situaci ještě horší. Znělo to, kdo ví proč, mnohem skutečněji. Uslyšela jsem jakýsi škrábavý zvuk a vzhlédla od dlaní, abych spatřila, jak se to stvoření hrbí přímo přede mnou. Když dřepilo na zadních nohách, bylo stále vyšší než já. Natáhlo svou ruku a velice jemně mě pohladilo svým drápem po tváři. Neplač, maličká, řeklo to. Přestala jsem plakat. Byla jsem víc šokovaná než cokoliv jiného. Na chvíli mě napadlo, jestli bych si toho neměla bát. Na rozhodnutí jsem neměla dost času. Jak se jmenuješ? Zeptalo se. Marie. Správně. Jako ta panenská bohorodička. Skvělý, co? Jako vtip, co vám dojde až příliš pozdě. Marie. Přikývlo to samo pro sebe a odtáhlo svou ruku ode mě. Na jeho drápu jsem si všimla trochu krve, kterou mi nejspíš, aniž jsem si toho všimla, vyrýpl z tváře. Neplač už, Marie. Pomůžu ti. Vážně? Odpověděla jsem stále ještě upakaně. Zachvátil mě ohromný pocit štěstí, který mě ale opustil hned poté, co se ta věc otočila k odchodu. Vyskočila na zábradlí balkonu a chystala se zmizet. Hej, kam to jdeš? Ty mi nepomůžeš? Otočilo se to na mě a oči té věci vypadaly takřka smutně. V ten pravý čas. Nejdřív od tebe něco potřebuju. Co bys chtěl? Dám ti cokoliv. Strachem jsem skoro nedýchala. Nechtěla jsem, aby tak rychle odcházel. Potřebuji tvoji nenávist. Až ji bude dostatek, pomohu ti. Cítila jsem se, jako by někdo moje srdce rozdrtil v dlani. Nenáviděla jsem. Nenáviděla jsem vážně moc. Nenáviděla jsem svoje rodiče i toho muže, který se sem hodlá brzy vrátit. Vlastně každého, kdo přihlížel mé vynucené svatbě a nic neudělal. Nenáviděla jsem opravdu hodně a přesto to nestačilo. Měla jsem pocit, že to nebude stačit nikdy. Jak ti mám vůbec říkat? Zeptala jsem se. Zamžoural a pak řekl. Tvůj. Říkej mi tvůj. Protože přesně to já jsem. S těmito slovy se odplazil dolů z balkónu a zmizel v temnotě. Již stále poletovaly sněžné vločky. Nastalo ticho. A já byla zase jednou naprosto sama. Když se vrátil můj muž, seděla jsem takřka celá pokrytá sněhem na balkóně. Znechuceně mě otáhnul zpět dovnitř, rozhořený tím, že jsem si odmítla obléci jím vybrané spodní prádlo. Zmlátil mě, strhal ze mě oblečení a přiměl mě obléct si ten proklatý kus látky přímo před ním, zatímco se má tvář topila v slzách. Všichni víme, co se dělo dál. Tenhle příběh již napříč historií odvyprávělo mnoho žen a všechny by ho nejspíš řekly mnohem lépe než já. Snad mi odpustíte, když tyhle detaily jednoduše přeskočím. Dalšího dne jsem se probudila špinavá od krve a posázená spoustou modřin. Poslal mě udělat mu snídani. Sotva jsem tam došla,
V tu chvíli jsem ho opravdu nenáviděla. Hádám ale, že nedostatečně, protože můj se nevracel. Přešel celý měsíc. Můj manžel se ke mně choval jako k otrokovi. Přes den mě nutil do všech různých domácích prací a vaření. V noci mě znásilňoval a mlátil tak moc, až jsem měla krev i v močové trubici a nemohla ani sedět. Jednoho večera jsem převařila večeři. Nepřipálila jsem ji, jen jsem ji na sporáku nechala o pár vteřin déle. Zbyl mě tak moc, že jsem se pozvracela. Pak mě donutil vše uklidit a zamknul mě na balkóně. Tu noc jsem si ustala venku na sněhu. Nenáviděla jsem ho. Tak strašně moc jsem ho nenáviděla. Můj mě tu noc navštívil. Nebýt toho, asi bych na tom balkónu umrzla. Svíral moje tělo a zahříval mě. Překvapilo mě, jak moc hřál. Šeptal mi, že bude všechno v pořádku a celou noc se ode mě nehnul. Od té doby jsem ho pár měsíců neviděla. Dny se pomalu stáčely do šedého stereotypu. Až půl roku po svatbě mi došlo, že je něco špatně. Jistým způsobem je to vlastně legrační. Jako prvnímu to došlo mému muži. Jednoho rána vešel do koupelny, kde jsem zrovna zvracela. Kdy jsi naposled menstruovala? Zeptal se. Už to bude něco přes 2 měsíce. Seřila jsem se mu. Byla jsem tak hloupá, že mi nedošlo, že by měly měsíčky přicházet každý měsíc. Já to věděl! Jeho oči doslova zářily nadšením, zatímco mě obešel. Postavil se za mě, obtočil své paže kolem mého břicha a začal ho hladit. Potlačila jsem nutkání se znovu pozvracet. Jsi ti hodná! Čekáš moje dítě? Zdál se být v 7. nebi. Já se třásla hrůzou. Dítě? Já? Nic moc jsem o dětech nevěděla, nicméně mi bylo jasné, že to nebude nic příjemného. Bolí to, je vám z toho špatně a nakonec se o tu věc musíte starat. Jak to můžu zvládnout? Když odešel do práce, zhroutila jsem se na kolena a skoro si vyplakala oči. Brečela jsem skoro hodinu, než jsem byla opět schopná pokračovat v domácích pracech. Tu noc jsem čekala na balkoně. Tu noc můj přišel. Seděl na zábradlí, jako pták na bydýlku. Mé oči a hruď zely prázdnotou. Nesnáším ho. Opravdu, bědovala jsem. Jsi si jistá, řekl můj. Kývla jsem. Pokynul mi. Přistup blíže. Natáhl ke mně svůj pařád a sjel mi ním po tváři. Jeho oči se zhluboka zahleděly do těch mých. Ne, to nestačí. Když se odtáhl, plakala jsem. Kdy to bude dost? Už víc nenávidět nedokážu. Nedokážu. Není nic, co bych v životě nenáviděla takhle moc. Co mám ještě dělat? Můj se ke mně naklonil a přitiskl svá ústa k mému čelu. Byl to takový zvláštní horlivý polibek. Brzy, řekl. Více útěchy jsem se od něj předtím, než se skočil z balkonu a zmizel v temnotě, nedočkala. Mé břicho se v následujících měsících neustále zvětšovalo. Mé obavy rostly stejně rychle. Můj manžel mě odmítl vzít doktorovi. Řekl, že budu rodit doma. Nedostala jsem žádné prášky, nedostala jsem žádné informace, jak docílit toho, aby to dítě bylo zdravé. Nevěděla jsem vůbec nic. Co když to bude dívka? Být to kluk, nebyla bych tak vyděšená. Kluci můžou chodit do školy, vybírají si své ženy, mohou odcházet a přicházet, jak se jim jen zlíbí. Dívky ne. Co když budu mít dceru? Nechtěla jsem se ani představovat, co by s ní můj muž dělal. Jak by se na ní díval. Jak by se jí dotýkal. Bylo mi zle z představy, že by si musela vzít někoho 2x tak staršího, než je ona. Že bych ji už nikdy neviděla, podobně jako už nikdy neuvidím svoji sestru. Tyhle myšlenky jsem nemohla z hlavy dostat hodně dlouho. Připouštím, že to, co následovalo, lze svým způsobem brát jako požehnání, ačkoliv se to tak v tom momentě rozhodně nezdálo. Jedné noci se můj manžel vrátil opilý, rozhněvaný
agresivní. Připravený servát. Předpokládám, že se něco nevydařilo v práci. Občas takový byl. Hloupě jsem se však tehdy domnívala, že mě tentokrát nechá. Přece jen jsem již byla v pokročilém stádiu těhotenství. Nejsem si jistá, v kolikátém měsíci jsem byla, nicméně moje břicho bylo již tehdy nepřehlednutelné. Moc se o mě nezajímalo. Bral mě jen jako svoji nafukovací panu. Měla jsem ale pocit, že mu na tom dítěti záleží. Očividně ne moc. Tu noc mě zmlátil. Prosila jsem ho, aby přestal. Varovala jsem ho, že ublíží dítěti. Z nějakého důvodu ho to rozněvalo ještě víc. A když mě pak tvrdě praštil do břicha, viděla jsem s naprostou jistotou, že je mu všechno jedno a ničeho nelituje. Upadla jsem na zem, svírala své břicho a křičela. Řval na mě, vinil mě z toho, že potratím. Oba jsme viděli, že je dítě mrtvé, takhle silnou ránu nemohlo přežít. Hodinu později jsem začala krvácet. Nějak moc jsem po tom dítěti netoužila, přesto jsem brečela. Brečela jsem kvůli miminku, kvůli sobě, kvůli všemu, co se mi v životě stalo. Plakala jsem, i když na mě křičel přes dveře koupelny. Že jsem tupá kurva, coura, děvka babylonská, že smilním s ďáblem a podobně. Pak řev ustal a on se dobelhal do postele, kde usnul. Čekala jsem, dokud jsem si nebyla 100% jistá, že spí, a poté otevřela dveře. Doplazila jsem se na balkon, následovaná krvavou stopou. Tam jsem se zhroutila a jen hleděla na měsíc. Proklínala jsem ho, ale jediná prokletá jsem tu byla já. Klečela jsem na kolenou a vyla k obloze ve snaze vylít si všechnu tu nenávist a zlost. Místo toho však rostla. Můj se objevil na zábradlí. Tušil, že je něco jinak. Sedl si vedle mě a výskal mě svým pařátem ve vlasech. Pokoušel se mě ukonejšit. Už ale nebylo koho konejšit. Nenávidím ho, řekla jsem. Naprosto klidně. Ani jsem nezvýšila hlas. Nevzlikala jsem. Z oka mi neskanula jediná slza. Jednoduše jsem mluvila. Vycházelo to z hrudi. Odněkud z míst, které byly až doteď uzamčené. Nenávidím ho za to, co mi udělal. A tomu dítěti. Nenávidím svoje rodiče za to, že mě mu vydali. Nenávidím všechny, co se dívali a nic neudělali. Nenávidím je a chci, aby trpěli. Nevím, co jsem tehdy od mého čekala. Pokud jsem čekala, že bude jásat, sadisticky se usmívat, nebo že bude jednoduše šťastný, mýlila jsem se. Vím jen, že mě ten pohled, který na mě upřel, překvapil. Smutný, soucitný, oddaný. Tím pádem nadešel můj čas. Vzdychl. Jeho hlas zněl tak slabě, jako šelest větru. Když to udělám, část tebe se mnou navěky odejde. Rozumíš? Souhlasila jsem. Zbývalo ze mě už tak málo, ale jestli o mě tak moc stojí, ať si klidně vezme všechny ty zbylé střípky. Já o ně nestojím. Schrbil se, chytil mě za ruku a odvedl mě zpět do ložnice, kde spal můj manžel. Podíval se na mě, řekl. Dívej se. Tak jsem se dívala. Můj se narovnal. Jeho krk se prodlužoval. A prodlužoval. A prodlužoval. Slyšela jsem, jak jeho obratle s každým natažením skřípou a praskají. Štěrbina na jeho krku se roztahovala, až odhalila tajemství jeho vnitřností. Vystřelily z ní dvě dlouhé, masivní končetiny, připomínající pavoučí nohy. Jen holé. Vlastně na sebe neměly ani kůže. Ze chřtánu té věci se natahovalo jen červené pulzující maso. Chrčil, zatímco se jeho nohy natahovaly do své maximální délky, zakončené teď mohutným hrotem, klepajícím netrpělivě o podlahu. Můj se proměňoval, dokud se jeho tělo ve výšce mé hlavy netyčilo na všech čtyřech. Pohyboval se dopředu, bolestivě pomalým krokem k posteli, kde spal můj manžel. Všiml jsem si, že byly oči mého po celou dobu zavřené.
Místo nich využíval ty dvě končetiny, kterými ohmatával své okolí. Jakmile měl představu, kde můj manžel leží, vymrštil své pařáty. Jedním pak uchopil manžela kolem klíční kosti, tím druhým jej popadnul kolem pánve. Můj se k mému muži naklonil a vše se na okamžik jakoby zastavilo. Pak škubnul svými pařáty tak moc silně od sebe, že se manželovo tělo rozpůlilo ve dví. Když se probral, začal ječet. Jeho vnitřnosti vyčnívaly z obou jeho polovin. Jeho zoufalé výkřiky byly však brzy zastaveny krví, kterou se začal dusit. Když už byl na pokraji smrti, začal se můj přehrabovat v manželových vnitřnostech. Uchopil jeho střeva a začal srkat tím otvorem v krku. Spořádal mého muže kousek po kousku, zatímco ho svými pařáty stahoval z kůže. Cukal se v křečích ještě dlouho po smrti, když už byl jen jakýsi člověku nepodobný chuchvalec masa, kostí a krve. Trvalo několik minut, než se končetiny mého zatáhly zpět dovnitř. Při pohledu na všechnu tu krev mě napadlo, jestli ten obraz někdy dostanu z hlavy. Jestli obraz jeho tváře někdy překryje vzpomínka na mé vítězství. Když bylo po všem, přišel můj ke mně. Co se bude dít teď? Zajímalo mě. Jsem tvůj, odpovědělo to. Musíš si vybrat. Několik hodin později jsem byla v nemocnici. Přivezl mě tam jeden moc milý stařík. Našel mě kráčet podél silnice, celou potřísněnou krví. Z větší části mojí. Na nic se neptal a nabídl mi odvoz. Nebála jsem se. Věděla jsem, že mám ochránce, co na mě dohlíží. Strážného anděla bez křídel. Netrvalo dlouho a přijela policie. Dopodrobna jsem jim vylíčila vše, co se stalo. Nejdřív vypadali zděšeně, pak zmateně. A nakonec si očividně mysleli, že mi přeskočilo. Tohle přesvědčení dostalo jisté díry, kdy našli tělo mého muže. Tedy to, co z něj zbylo. Musím přiznat, že mě překvapilo, jak málo jsem byla nucena jednat s policií. Čekala jsem, že mě zatknou, obviní, že spustí ohromné vyšetřování. Namísto toho mě informovali, že byl můj muž velice mocný a že kdyby se jen zmínili o tom, že jsem se za něj provdala, stal by se ze mě terč. Vinili by mě z jeho smrti. Stala by se ze mě coura, která ho k ní dohnala. Přece jen, ve vyšších kruzích jsou všechny ty věci, které mi dělal, hojně přehlíženy. V novinách stálo, že zemřel na infarkt. To se stalo oficiální zveřejněnou verzí. Policie věděla, že jsem ho nezabila. Nebylo možné, abych byla fyzicky něčeho takového schopná. Navíc u někoho dvakrát mojí velikosti. Nejspíš předpokládali, že jsem si na to někoho najala. Vlastně nebyli tak daleko od pravdy. Chtěli mě umístit do pěstounské péče. Tahle myšlenka nepřicházela v úvahu. Hned jak to šlo, opustila jsem nemocnici a již se neohlížela. Vlastně po mně ani moc nepátrali. Hodlala jsem navštívit svoje rodiče. Chvíli trvalo, než jsem je našla. Jako malá jsem skoro neopouštěla dům a vlastně ani neznala vlastní adresu. Nakonec se mi to ale podařilo. Když mě viděli, vypadali překvapení a znepokojení. Zajímalo mě, jestli kdy litovali toho, co udělali. Ale vlastně na tom ani moc nezáleželo. Zeptala jsem se, jestli neví, co se stalo s mojí sestrou. Tvrdili, že oni nic nevědí. Věděla jsem, že lžou. Můj mi pomohl. Drželi u země, zatímco já je pomalu stahovala z kůže. Celé hodiny jsem je udržovala naživu, zatímco žebrali o milost. Nakonec mi řekli pravdu. Moji sestru zabil její muž asi 2 roky po jejím sňatku. Nechala jsem mého, aby se postaral o zbytky. Už jsem pro ně neměla žádný užitek. Zatímco se on krmil, já prohledala dům a nashromáždila co nejvíc peněz jen šlo. Dalších pár let jsem se jen tak bezcílně poflakovala životem. Za peníze od rodičů jsem si pořídila falešné doklady, abych mohla pracovat. Byly to zřejmé padělky, ale mnozí zaměstnavatelé je ani nechtěli vidět. Mám pocit, že mě většina zaměstnávala ze soucitu. Mysleli si, že jsem na tomhle světě úplně sama. Jenže já nebyla.
Vždy to byl můj, aby mě potěšil. Stále o něm nic moc nevím. Nevím, co zač, ani odkud přišel. Těch pár lidí, kterým jsem se svěřila, si myslí, že je to nějaký démon. Já vím, že to tak není. Nikdo nemůže prožít to, co já, a dál věřit v Boha. Lidé jako já si nemohou dovolit ten přepych a věřit pohádkám. Myslím, že je můj jen další bytost, co se snaží protloukat tímhle světem. A z nějakého důvodu se mě oblíbil, jak jste si asi všimli. Teď už vím, co myslel tím, že s ním část mě navěky odejde. Pokaždé, když mu něco překážu, přijdu o trochu lidskosti. Zprvu jsem to necítila. Konec konců, nemyslela jsem si, že mi ještě nějaká zbývala. Jenže, když se vzal moje rodiče, poznala jsem, že se ve mně něco mění. Jen trochu, ale přece. Nechtěl to dělat. Nechtěl mě nic brát. Byl to ale jediný způsob, jak mě chránit. Musí to tak být, tak zněla naše dohoda. Truchlí za mě. Truchlí za všechnu tu lidskost, kterou jsem ztratila, a za dětství, které jsem nikdy neměla. Truchlí, jelikož nedokážu milovat. Vlastně to není tak úplně pravda. Miluju mého. Nikoho jiného milovat nedokážu a myslím, že ani nebudu. Pokaždé, když se další den podívám do zrcadla, vidím bytost, která je zase o něco méně člověkem. Možná z domu, že on. Možná větší část zemřela při tom nuceném sňatku. Asi se o tom nikdy nedozvím. A hlavně mě to asi ani nezajímá. Poslední dobou myslím na všechny ty malé holčičky, přinucené do o něch zvrácených sňatků. Na ty, které se cítí ztraceně a opuštěně. Na ty, které čekají na to, až někdo zachrání, protože to sami nedokážou. Jenže já můžu. Byla bych toho schopná. Nevím, kolik mi ještě zbývá lidskosti a nakolik vlastně ještě připomínám člověka, ale myslím, že to za to stojí. I kdybych před oním příšerným osudem zachránila jediné dítě, stálo by to za to. Truchlí za mě i teď, když jsem se rozhodla. Jenže já toho nehodlám litovat. Nebudu litovat toho, že obětuji svůj život a lidskost něčemu mnohem většímu, než jsem já sama. Možná budu jednou jako můj. Nebo bude můj jako já. Já jen doufám, že zůstane se mnou, abych na to nebyla sama. Tohle je to, co musím udělat. Jsem připravená. Co vy? Narodil jsem se na dětské farmě. Svobodná vůle neexistuje. Tohle jsou první slova, co jsem kdy přečetl. Probouzel jsem se s nima před očima, každé ráno po mnoho let. Byla napsána na ceduli, která visela nad protější řadou paland ve spací stodole. Nemám žádné vzpomínky mimo farmu. Předpokládám, že jsem se tam narodil. Nikdo z dětí nevěděl, proč jsme tam nebo odkud jsme. Nikdo neměl ani ponětí, jak dlouho jsme na farmě byli. Některé děti stárnuly, některé ne. Příliš se nevzpomínám, ale to se stává, když nemáte moc na co vzpomínat. Vybavuje se mi ten blouznivý hlad. Byli jsme krmeni třikrát denně, ale před každým chodem ředitel Ranon Xinon jídlo pokropil pár kapkami čiré tekutiny z neoznačené hnědé lahve. Servíroval za ocelovými vraty a jídlo posílal výdenním okýnkem, takže jste nikdy nevěděli, jestli je právě to vaše otrávené. Většina z nás se v jídlení mrala. Nikdo nebyl ochotný vrhnout se na něj. Ne potom, co jsme viděli tucty dětí zezelenat a zemřít přímo před námi po snězení toho černého Petra. Pár z nás zřídka vůbec někdy jedlo. Já nikdy nejedl ze svého talíře. Hledal jsem potravu ve zbytcích v garáži. Spořádal jsem 4 vrány. Jsou přesně tak nechutné, jak naznačují rčení. A stal se ze mě úplný Renfield. Poznámka autora, nebo mě teda. Postava z Drákuly, The Flyman. Drákula mu posílal hmyz, krmil pavouky mouchami, ptáky pavouky a místo kočky ptáka snědl sám. Spíš bych jako přirovnání navrhnul třeba Cookie Monstra nebo tak, ale ok. Dále hamal mouchy, mravence, pampelišky, změna, šváby, jetel,
svinky. Vše, co žilo, bylo jedlé, z proteiny a dalo se strávit. Pavouky jsem si schovával, protože jsem měl speciální místo. 20 chlapců a 30 dost divných dívek pracovalo v polích, která poskytovala jídlo pro farmu. Rozpadající se dřevěnou pevnost, ohraničenou vysokým ostnatým plotem a obklopenou lesy. Za plotem byla dál už jen divočina. Ačkoliv se na farmě nenacházely žádné světlomety ani hlídka, utéct odsud bylo o tolik těžší než z vězení. Každých pár týdnů bral ředitel Xenon téměř 100 z nás na kraj farmy, kde zapískal na svoji podivnou mosaznou píšťalku a smečka krvelačných německých vlčáků tryskově vyskákala z podrostu, jako by čekala na jeho volání. Pěnili jen tlamy, jak se skřípavými zuby zakousávali do rezavého ostnáče. Hrozilo, že ho protrhnou a rozžvíkají nás zaživa. Ředitel se jen chladně usmíval a promluvil hlasem znějícím jako výstřely v dálce. Jsou to staří strážní psi se vstyklinou. Pomocí jednoho z vás jsem se naučili trénovat tak, aby se řídili jen podle mě. Když se pokusíte zdrhnout, zabijí vás. Nebo vás donutí si přát, abyste tu zůstali se mnou. Na farmě se nenacházely žádné odpovědi. Přicházelo jen velmi málo lidí. Vzácně přijížděly dodávky, vězeňský bus anebo Ford Thunderbird s mocným řevem, jako by měl pod kapotou raketový motor. A ti to všichni jednali pouze s ředitelem. S jedinou osobou, která odjížděla společně s řidičem Thunderbirda. Kolovaly zvěsti o tom, že vůbec nejsme děti. Že ředitel Xenon je démon, který nás utvaroval z popela a krve. Nikdy jsme se neodvážili promlouvat k řediteli a ptát se na otázky bylo absurdně sebevražedné, jelikož otázka znamenala dotek od jeho tvrdé, kruté ruky. Ruky, která měnila okolní vzduch v bolestivé jehly, které bodaly, i když se o vás pouze otřel. Přes otrávenou stravu, vyčerpávající dřinu na poli, lov a žraní mršin a absolutní neznalost toho, co se tu každý den děje, jsme se nejvíce báli nocí. Být zbytý a utahaný z práce na poli nestačilo k překonání strachu jít spát. Když bylo nejtemněji a padl noční klid, slychali jsme v tichu vrzající kroky ředitele. Jak se z ničeho nic objevili bez jakéhokoliv varování ve stodole s průvanem. Občas jsme slyšeli jeho kroky na střeše. Na zdech. I na stropě. Stále si vybavuje jeho dech, když zavřu oči. Supění toho chorého vepře, který sípal při každém nádechu a výdechu hrdelními výfuky, se nezapomíná. Funění a kroky kroužily a kroužily kolem nás, dokud nezaslechl někoho brečet. Tehdy zmizel brečící i s ředitelem. Nezvěstné dítě se vrátilo do postele ráno s novými jizvami. Většinou bylo označeno šerednými červenými a fialovými skvrnami, někdy i černými otisky prstů na těle. O těchto označeních se mezi námi vůbec nemluvilo. Ignorovali jsme je, protože jsme se báli, že by nás ředitel slyšel a též by nás nimi obdařil. Nikdy se dotýkal celou dlaní, čím zanechal vrásčitý otisk tak drsný a bolestivý, jako přejetí žehličkou. Též jsem měl několik označení, ale považoval jsem se za štístkaře, že jen pár, jak se dalo usoudit podle mých spoluvězňů. Byl jsem jeden ze 4 chlapců a 5 holek, co uklízeli ředitelovo obydlí. Statek. Pucoval jsem koupelny a vyprazňoval žumpu pomocí kýble slanem. Časem jsem přímo nad toaletou nalezl uvolněné stropní desky, když jsem drhnul plíseň. Všimnul jsem si jich, když jsem stál na parapetu. Byli přímo nad záchodem, což spustilo můj myšlenkový pochod. Tohle byl můj život po mnoho let. Přísahám, že už pamatuji 25 zim, ale nebylo způsob, jak sledovat čas. Ani náš biologický věk nepomáhal. Viděl jsem kluka kolem 13-14, jak omládnul o polovinu. Na farmě nedával čas smysl a věděl jsem, že se odsud nedostanu vyčkáváním. Když jsem se jednoho rána probral, abych na svém nadloktí objevil rudé ožehnutí ve tvaru ředitelovy ruky, vynořil se mi v mysli touhou po svobodě poháněný plán. Už jsem hladověl příliš dlouho v koncentračním táboře ráno na Xenona. Vyrazil jsem ke svému úkrytu za cisternami žumpy, kde jsem schovával všechny pavouky, mezi nimi i černé vdovy.
Zavíral jsem je cihlou v boční stěně statku. Jednou jsem jich nazbíral 8 a objevil, že černé vdovy jsou kanibaly, když se skupí. Jen ty nejsilnější přežili. Pořádal jsem tyto turnaje, dokud se 108 černých vdov zredukovalo na 26 těch nejvíc jedovatých, vycukaných a dravých vdov, které nechcete potkat. Kousl jen dvakrát a v obou případech jsem se přiblížil trýznivé smrti. Tušil jsem, že jedno kousnutí z rudy jako Exynon nestačí. Byl jsem připraven na poslední krok svého plánu, když se vše jednoho chladného dne změnilo. Začátkem prosince, když zakroužila nad farmou helikoptéra černá jako Thunderbird. Ráno Noxynonovi jeblo. Zbláznil se. Den po přeletu helikoptéry ten mentál otrávil polovinu našeho jídla. Po snídani nás vzal ven, abychom se seřadili před jatky. Když nás začal brát dovnitř jednoho po jednom, byl čas útěku. Pár statečných se ke mně přidalo. Soudě podle křiků pochytal většinu uprchlíků, ale mě ne. Mnoho nocí jsem sněl o tomto momentu, zrovna když jsem neposlouchal jeho kroky a funění. Černé vdovy jsem umístil do prázdné krabice od bomboniéry, ve které se dali perfektně rozčlenit do košíčku. Skrz stropní desky jsem prolezl do střešního prostoru a vyčkával. Ředitel možná díky svojí paranoji nyní neusne, ale všichni musí postupem času i monstra. Ta žumpa se neplnila hovny sama. Tou dobou, co dorazil se svojí svíčkou, byla tma. Zvuk toho, jak si sundaval kalhoty a současně zabručil, přehlušil Rámus, což jsem působil odsouváním stropních desek, sejmutím víka bomboniary a sypáním 26 nočních můr, mých žravých gladiátorů, kterými jsem sprchoval ředitele. Moje krásky se pustily do ředitele i hned, jak přistály. Teror, který sužoval dětskou farmu, ten démon přezdívaný Ranon Xynon, se svíjel v klubíčku u svojí mísy. Oči oteklé, ústa uzamčená v zhnuseném, pobouřeném výrazu, zatímco se celé jeho tělo napínalo v křičích. Než se jeho víčka nabobtnáním plně uzavřela, viděl moji rozkošnou 7letou tvář, jako pozoruje dírou ve stropě. To chybějící dítě. Ředitel se rozplakal. Věděl jsem, že tohle přijde. Svobodná vůle neexistuje. Je to v pořádku. Už jsem žil desítky tisíc let. Žil jsem vaše šťastná léta, báječné sňatky, plodné úspěchy. Váš život byl nesrovnatelně překrásný. Proto jsem... Rozmáčknul pár pavouků cupitajících po jeho obličeji, ale rozeznal jsem, že mu nezbývá příliš času. Ty a já jsme teď duchové. Byla poslední srozumitelná slova, než se ředitelův dech umlčil. Schovával jsem se 4 hodiny, než jsem se opatrně přesunul k oknu, k nejbezpečnějšímu místu na toaletě. Pavouci byli pryč. Vrtulník se vrátil s konvojem ozbrojených mužů těsně před svítáním. Byl jsem jediným přeživším farmy. Kapitán operace se jmenoval Clinton Moxley, vedoucí výzkumník hermetického úřadu. Adoptoval mě a zdědil jsem jeho příjmení. On je ten, kdo mě pojmenoval Howard. Otci jsem řekl to něco málo, co jsem věděl. V něčem mě opravil. Ředitelovo jméno nebylo Xynon. Byl to muž jménem Clark P. Gaines. Neobvyklý jedinec. Úřad, pro který pracoval, ředitel vystupoval zde. Můj otec byl řidič Thunderbirda. Moxley mi vyprávěl o době, kdy zajmul ředitele pro výzkum v jedné z jejich terénních laboratoří. Subjekt se chopil zápěstí Franka Bernvista, jednoho z nejstarších členů výzkumného týmu. Viděli, jak se Frankova 79letá tvář křivela a kroutila, dokud vrásky nezmizely a kůže se narovnala. Během pár sekund bolesti byl Frank znovu muž ve středním věku. Otec říkal, že osobně zabránil ostatním agentům, aby se do toho pletli, jelikož bylo potřeba nazbírat filmové záznamy tohoto unikátního jevu jménem Clark P. Gaines. Frank byl v mládí vyhlášeným rváčem, ale při doteku Gainese byl bezradný. Kdykoliv Gainesova ruka přistála na Frankovo holé tělo, Frank ječel agonii a každou vteřinou mládl. Clark nechal Franka být, až když byl znovu kojenec, vzlikající ve staříkových nadměrných hadrech. Vybíral se oběti, které měly dobré životy. Vysvětloval mi otec, když mě ukládal do postele. Jeho existence je největší důkaz toho, že čas je fyzikální veličina. Něco, co existuje a vždy existovalo. Žije tvoje roky.
které získá během pár sekund. Jako nákup. Frankovi zbylo 9 let z 79. Jeden by si myslel, že být znovu mladý je skvělé, ale pamatuj, že mu zbyla jen mysl 9letého chlapce a žádní přátelé nebo rodina. Znáš ty muka dobře, Howarde. Úřad neměl prostředky na to, aby se staral o Franka. Věříme tomu, že Clark Gaines je zodpovědný za 100 000 dětí bez domova po celém světě. Frank byl jen jeden z nich. Další člověk se znásilněnou časovou osou. Když jsem se zeptal jediného táty, kterého znám, proč mě adoptoval, vzal mě do svojí ložnice k dvojitému zrcadlu a řekl mi, ať si sundám tričko. Protože ti to dlužím. Byl jsi jednou starý muž, Howarde. Byl jsi můj mentor a parťák na úřadě. Vydal ses na farmu sám, abys to zastavil. Doufal jsem, že to budeš pamatovat. Cokoliv o svojí minulosti, ale jak vidím, ředitel tě dostal taky. Otočil jsem se zády k zrcadlům a ohlédl se. Poprvé jsem viděl svůj hřbet a byl pokrytý otisky dlaní. To bylo několik let zpátky. Přesně podle ředitelových posledních slov jsem byl od té doby duch mezi živými. Bylo těžké spát, zvláště teď. Posledních pár nocí jsem zaregistroval ředitelův chraplavý dech i kroky kolem svojí postele. Můj otec říkal, že se ředitelovo tělo nikdy nenašlo. Vím, že chce svoji farmu zpět. Chce mě zpět. Chce všechny svoje děti zpět. Chce všechny svoje děti zpět. Thank you.